Zámek Jezeří se letošní rok chlubil již 20. výročím od jeho znovu vzkříšení. Celá akce byla naplánovaná na poslední dubnový večer, který se vyvedl díky slunečnému počasí. Celý večer dostal název jako Fénix z popela. Povstání Fénixe z popela je symbolické, protože Jezeří jako Fénix opravdu povstal z popela, neměl existovat, měl být zbourán, lámal se nad ním hůl a on dokázal tu sílu sebezrození. Po příchodu si hosté mohli projít zámeckou zahradu a prostory zámku, kde mohli nahlédnout do jeho historie prostřednictvím nachystaných fotografií z jeho minulosti, ale i nabídnout si něco k zakousnutí z připraveného pohoštění. Kolem 7:00 začala hrát živá kapela, která vtáhla do zámecké atmosféry tématickými písněmi a dobovými kostýmy. Program večera byl zpestřen i tanečním vystoupením skupiny Los Gatos a pěveckým výstupem samotné Kastelánky. Ještě před samotným vyvrcholením akce odpovídala Kastelánka zámku Jezeří na nejvíce frekventované dotazy spojené s jeho počátky. Zámek oficiálně zpřístupně návštěvníkům byl vlastně historicky poprvé. Narozeninové blahopřání ke 20 letům Jezeří bylo zakončeno přípitkem a slavnostním zakrojením dortu. Ke gratulacím se přidal i starosta Horního Jiřetína. Chtěl bych tedy zámku popřát stále více návštěvníků, také samozřejmě nějaké peníze na obnovu. Přeji zámku, aby se podařilo obnovit divadlo, které je spojeno s tou skvělou hudební tradicí zámku. A chci mu samozřejmě popřát především skvělé lidi, kteří i do budoucna budou tady na zámku se starat o tu obnovu, o ten provoz a o ten věhlas. Poté už zhasla všechna světla a za doprovodu skladeb nejznámějších skladatelů započala všemi očekávaná projekce. Pokud jste nestihli tuto velkolepou podívanou, nezoufejte. Na zámku Jezeří to žije a je pro vás nachystáno spoustu akcí na celé léto i podzim. Jaká akce je plánovaná v blízké budoucnosti? Dětský den s klokánkem, je to dětské dny tady byly tradicí, ale tentokrát to bude s klokánkem z Teplic a z Byliny. Nechce-li se vám ale čekat, nic vám nebrání v navštívení Jezeří v pěkný jarní den i dříve.